Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předměty zadarmo. Máme tady zvanc eventu, pár nových předmětů, nějaký nový čepičky krásný, baťůžek je tady a jedna vánoční čepice. Jediné, co budete muset udělat, je jít do Once World eventu, odkaz na ten event budete mít samozřejmě v popisku videa a tam si řekneme co víc. Paráda lidi, jsme ve hře, hra se nám načetla, krásně tady sněží, wow, největší skejťák pan Tno. No a co budete muset udělat pro to, aby se získali ty předměty? Potřebujete najít tři balíčky a jak tady vidíte, jsou ty takovýhle santovský sáně, který tady lítají a zhruba každý 3 minuty dropujou jakoby vánoční dárek. No a my si je ukážeme, jak ty balíčky vypadají, vy k ním normálně dojdete, zmáčkněte si Ečko a koleknete si to. Jo, takže hlídejte si tyhle ty vánoční sáně, oni mají nad sebou takovou jakoby zář, ukazuje vám to, kde to je, ale když na to budete takhle číhat, tak myslím, že to nemůžete propásnout. No nic, já jdu čekat, jdem si zabruslit. Uíí, pojď, pořádný jump, dáme. Uíí. Dobře já, ok, čekáme. Čekáme, házej sáně dárky. Tak jo lidi, to by bylo všechno pro tohleto video, děkujeme pane Santo, nebo kdo to vůbec řídí, to možná řídí Ježíšek, protože tam není Santa, to je Ježíšek, jo, takhle vypadá Ježíšek lidi, když jste se chtěli zeptat. Tak jo lidi, já budu rád, pokud mě nedobíráte, když tam hodíte odběr a nějaký ty léčíky vždycky potěší. Mějte se krásně a mějte se krásně, ahoj Ježíšku, Sáňka, dobrý no.